Poslanci dnes finálně schválili možnost korespondenční volby. Hlasovat poštou by mohli Češi z ciziny poprvé ve sněmovních volbách, které se budou konat příští rok na podzim. O zavedení korespondenční volby debatovali poslanci v souhrnu téměř 100 hodin. Novelu ještě musí schválit Senát a podepsat prezident. Už minulý týden si poslanci odhlasovali, že hlasování o korespondenční volbě pevně zařadí na dnešní 13. hodinu. Opozice se s tím ale nehodlala smířit. Vy nediskutujete, máme to jedno, ve 13 hodin se hlasuje pevně a do té doby ty otázky, co tady my klademe, vůbec nemá smysl je klást, protože on nám na něj nikdo nebude reagovat. Víc než 90 hodin jsme tady o tomto jednali čistého času. To je skutečně dostatečný prostor pro to, aby se mohli všichni vyjádřit. Během dopoledního projednávání korespondenční volby zela ministerská křesla prázdnotou. To opozice koalici vyčítala. Na hlasování se ale sál zaplnil. Korespondenční volba prošla s několika pozměňovacími návrhy opozice. Za prvé člověk může přehlasovat i sám sebe. To byla ta zásadní výhrada. Druhé podstatné, aby v těch komisích nebyli jenom zástupci ministerstva zahraničních věcí, ale aby všechny politické strany, které budou kandidovat v příslušných volbách, mohly do té komise navrhnout svého delegáta. Poslední zásadní změna je, aby nedocházelo k losování těch krajů, že jsme rozdělili celý svět na 4 entity, které budou v těch 4 největších krajích. Korespondenční volbu budou moci využít Češi žijící v zahraničí, kteří budou zapsáni na zvláštní seznam voličů u zastupitelského úřadu. Uvést budou muset své bydliště v zahraničí. Nebudou to hotelové pokoje, protože turistů se korespondenční volba netýká. Studenti mohou hlásit i adresu kolejí. Opoziční poslanci ale novele vyčítají hlavně to, že není v souladu s ústavou. S tím ale koalice nesouhlasí. Podle ústavy mají být volby tajné, přímé a rovné. Podle mě to je porušení tohoto principu. Není prý garantována tajnost hlasování. Zvláštní volební komise při zastupitelském úřadu bude vědět, jak volič hlasoval. To pravda není. Zvláštní volební komise nevidí, jak jednotlivý volič hlasoval. Postup je takový, že zvláštní volební komise po ukončení hlasování otevře nejprve doručovací obálku, v ní najde voličem podepsaný identifikační lístek, obálku s hlasem neotevírá, ale vhodí do volební schránky. Přestože stát prochází rozsáhlou digitalizací, hlasování poštou bude zatím pro Čechy ze zahraničí jedinou možností. Elektronické volby prý teď nejsou na stole. Víme, že některé státy to umožňují, ale my jsme nebyli schopni udělat ještě ani ten první krok. Konečně jsme dostáli tomu, že naši občané budou mít své možnosti srovnány s celou řadou jiných evropských zemí. Tady tato forma, ta digitální, už zase sebou nese celou řadu dalších rizik. Pokud návrh projde senátem a podepíše ho prezident, mohli by Češi žijící v zahraničí poprvé hlasovat poštou už v nadcházejících sněmovních volbách. Ty se mají konat příští rok na podzim. Daniela Brichtová, Televize Nova.